Divize Lintech společnosti Henlich na letošním veletrhu Amper v Brně řeší jednu zásadní otázku. A to sice, co má společného Amper a sedm katů. Tak Amper může vypadat třeba takhle. A nebo třeba může vypadat takhle. No ale co těch sedm katů? No ty můžou vypadat třeba takhle. Pardon, dostávám pokyn z režie, že sedm katů vypadá úplně jinak a to, jak vypadá sedm katů ve skutečnosti, nám řekne Jindra Kolár, který je produkt manažerem pro flexibilní kabely. Takže nejedná se o sedm katů, ale o nýbrž zcela nový flexibilní kabel Kat 7 pro použití Ethernet. Tento kabel byl vyvinut jako první na světě pro energetické řetězy, pro cyklické namáhání. Díky výborným mechanickým vlastnostem, kde byl testován na 40 milionů cyklů, je tento kabel především vhodný do energetických řetězů a vyniká svými vlastnostmi v přenosových rychlostech. Tímto předpokládáme jeho využití především v budoucnu. Takže žádný strach, i 7 katů může být v pohodě, ale připravte se raději na ně už nyní.